představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsivitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xtero, vítám vás u dalšího videa. A v dnešním videu bych vám chtěl ukázat moji zatím nejlepší bitvu s novým desítkovým lightem. Tahle hra se mi povedla včera offstream, na gauči, hezky po večeři. Takže ji nikdo neviděl, takže doporučuji dokoukat do konce. No a když se teda podíváme na Hall of Fame a nahodíme se tam desítkový lighty, tak už tady svítím hrdě na první pozici za evropský server. Tato hra, dopředu říkám, že to nebude žádná průběhem kulervoucí bitva, budou tam nějaký hezký outplaye, ale až tu bitvu, nebo až se na ní podíváme, tak pochopíte, proč tady to říkám, bude to prostě jenom totální, ale totální farma. Nicméně, i přesto, že to bude totální, ale totální farma, tak to poukazuje na schopnost tady toho stroje farmit právě ten damage díky tomu obrovskému DPMku, co máte. 3600 DPM, 5-6 low, 330 alfa. To je naprosto skvělý. Tady přijde hnedka teda bohužel smolná rána, balancoval jsem to TVPčko do mantletu, ale povedl se mi tam předtím aspoň nástřel, takže aspoň neodjíždím z této pozičky s nulou. No a když se podíváme na minimapu, jak vidíme, že jsme strašně splitnutí, což je v tady té metě velký problém. Dnešní doba, dnešní meta je taková, že se prostě jezdí všichni jedním flankem, přejezd, heaviny na metka, metka na heaviny. No a tady to zatím vypadá tak, že teda máme nějaký heaviny na heavinách, enemy team tam má taky nějaký tanky, no a já tady mám velmi, velmi pasivní pozičku zezadu, kde tady můžu na 240 metrů farmit tu 113. Takže jedna rána, druhá rána a teďka se teda objevil ten Leopard, který pravděpodobně byl greedy tady na tu kadiboudu. Říkal si, jo, kadibouda vystřílená, jo. No, tak já jsem si tady zabil tu 113 a teďka já udělám tu stejný jojojo Leopard do toho Leoparda, protože tenhle ten stroj má 420 hečka, to znamená to DPMko s hečkama je naprosto šílený a s tím Leopardem se stane přesně tady to. Najedu na něj, zapnu adrenalin a Leopard je během 10-12 vteřin mrtvej. Mám 2 killy, 2400 damage, zatím to je taková jako klasická hra, nic nějak zajímavého se neděje. Tady jsem chtěl jako skočit sem nahoru a zůstat tady na tom štítu nebo na tom horizontu. Bohužel jsem to přeskočil, což není zas takový problém, protože ten Jagdtiger to hraje ne úplně chytře. Píkuje mi bokem, chce tam zabít ten náš tank, načež to fávo mu dává track a já tady přes DPMko jsem schopný si ho securenout. Takže dal jsem si do něj 3 rány, 3200 damage, 3 killy a zbývají ještě 3 tanky. Tahle ta bitva už je jako pravděpodobně vyhraná, nebo to tak aspoň vypadá. A zbývá mouse, E-stovka a waffle. S tím, že ta E-stovka je skoro full HP a ta waffle je úplně full HP. Za 30 sekund mám adrenalin, nacházím tady to killčo, dávám mu jednu easy ránu. On se na mě točí, ale přestal se na mě z nějakého neznámého důvodu točit. Já mám pořád full HP hlavně, takže já se teďka můžu nechat trefit i od toho killa, i od waffle a měl bych ještě přežít. Mouse do boku, není nic jednoduššího, než mu dát munici, jsem do zadní části, není nic jednoduššího, než mu dát munici po druhý. Trošičku jsem doufal v ten blow up, přece jen amorek mouse jsem hodně dlouho nedal, ale tak dvě rány taky dobrý. Jednu ránu do E-stovky, schovávám se před tím ekilem tady za ten shooter. No a samozřejmě v takovýchto hrách to bývá, musíme mít i trošku štěstí a moje štěstí v tady té hře bylo, že ta waffle nemá vložku. Načež já zapínám adrenalin a na, myslím si, že 4 rány jde waffle do garáže, nebo šla by, kdybych probil tady to hečko. Jinak jak jsem před chvíličkou řekl, že ta bitva je vyhraná, bylo to asi 5v3, tak najednou to je 2v2, teďka teda 2v1 s tím, že ten grill umře na to kilo a já teďka musím outplaynout tu E-stovku. Což v takovýhle situaci s lightem je málo věcí jednodušších, než si takhle obehrát E-stovku. Takže já už mám 4 killy touhletou dobou, mám už 7000, skoro 500 damage a ještě si můžu nechat trefit skrze to, že jsem držel hápka celou hru a dopínám tady tu E-stovku. 5 killů,
7651 damage a totální farming simulátor. Ale bitva pěkná, YouTubeovka pěkná, přece jen 7600 už není damage, který aspoň já dávám každý den, takže jsem měl z té bitvy nevídanou prasečí radost. Bylo to M-ko, High Calibre, Redly Walters, válečník 7600 damage, celkem slušný zárobek a bylo to nějakých 1809 base expu. Moc pěkná hra, moc pěkná farma. Myslím si opravdu, že ten stroj je unikátní svým playstylem, je unikátní tou mechanikou, je strašně silný právě skrze to DPMko a ačkoliv je u tady toho stroje velmi velký problém, ta penetrace, tak jde s tím strojem hrát tak, aby vám ta penetrace nedělala takový problém, a.k.a. Hledat si rány do boku, dozad, využívat tý pohyblivosti, využívat tý spotting mechaniky, abyste mohli střílet nespotnutý. A takovýhle pak pěkný věci se dají s tím strojem vařit. Já bych vám ukázal vybavení, bohužel teďka jsem lognutý na svém hlavním účtě, ne na Snipeovi, ale na mém mainu Ktrogové Asus, takže vám nemůžu ukázat vybavení. Co se vybavení ale týče, tak mám tam nabiják, mám tam Eglod, mám tam myslím si, že lepší přesnost, pak tam mám ochranný moduly, mám tam HPčka, toolbox, optiku, engine akcelerátor a delší trvání adrenalinu právě kvůli tomu DPMku. Tady ten setup za mě funguje, můžeme mi do komentářů napsat třeba, jaký setup vybavení funguje vám. Co jsem třeba ještě neskoušel a co by možná někdy stalo za zkoušku, Superunicum hráči někteří tak to občas dělají, že si na desítkový lighty hodí prostě maskovačku a na pána potom prostě stojíte 100 metrů v buši před animákem a ten vás není schopný spotnout. Potom ale ovšem budete ztrácet ten view range jako takový, který je sám o sobě velmi, velmi dobrý. Takže záleží na vás. Každopádně pěkná bitva s velmi dobrým a zajímavým tankem. Snad se vám bitva líbila. A pokud budete chtít vidět nějak víc VZ gameplay, tak samozřejmě na streamech budu teďka ten stroj hrát hodně. Baví mě, je to fajn drandítko, zábavný, výkonný. Takže se vidíme, když tak na streamu, nebo u nějakého dalšího videjka, nebo třeba na Extra Blitz kanále, kde taky určitě ještě bude nějaký content tady s tím VZ-em. Tak jo, v popisu je všechny potřebné odkazy, já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru, do komentářů mi napište pěkných 7600 Xero a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, streamu, nebo nějakého jiného contentu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.